kulis, rutnutý po dvě žít, ale ten curtain call, který byl, dává sacrifice. Why are you running? Why are you running? Ten bude... Ano, nikdo nepokryje. Nikdo? Tady nějaké tancovačky, pak myslím, musí do háje, ne sem? Jo, jo, pak je tam jedna V3, Iky pošle ještě Arrow, je tam obrovský stun, pak nakonec umírá, ale je tady ještě revive. Otázka je, jestli Velkom si nepadnou, ta odpověď je, že ne, Velkom. Ještě s dobrým flashem, nakonec ho ale pak dokáže zabít ještě z posmrtního života teď, ale Team Brut, tady je to ono, tady chybí poškození, padá Maus a Deflock musí utíkat. A few moments later. A Team Brut? Žádný odpovědi. Dneska přehrávají, jestli? Absolutně. A je tady Knedla, Plax, když jsi zapomněl, ale má flash. Otázka je, jestli tohle to přečtou nebo ne, tady Sacrifice a Malex. Sajator v nějaký té situaci, která se mu úplně nelíbí a uspanej Plax, když dostává štít na poslední chvíli. Knedla ho nakonec naflashuje, musí pryč i samozřejmě Sacrifice, který nemá jak tohle zvládnout. Welcome teďka má moment překvapení. Plaxiš má narozeninovou party a neví o tom. Oj, vedle. Tohle to pravděpodobně Plaxišovi zachránilo život, dokonce Welcome musí utíkat pryč, protože tady chybí. Halo? No. Ale docela by to pomohlo, kdyby si mohli udělat opevnění a takový malý táborák. Tak flash z Plaxiše je hodně důležitý. Lesko zariskoval. A to se nevyplácí. Flash měl ready stejně jako Cleanse, ani jedno mu zřejmě nepomohlo. Jakey jenom s pomocí healu zvládne přežít, zatímco Sajator jde rovnou in. Ten povazuje dva hráče, zatímco Jakey trefuje poslední projektil Curtain Call. A Esuba se jenom valí přes bázi soupeře. A taky uvidíme první gang na topu. No a to je Jakey, který přispěchá za Welcomem, ten ještě flashuje set. Ty svůj flash zatím ponechává, to by ale stačit nemělo. A ten TP, teda ten flash v pohodě. Teďka ho Welcome nemá, on ho má. Stává all in, ten je to ještě ale otáčí. Vašek tohle nabejtil. Já ti nevím, tohle je hrozně zoufalý od DT. To je, hlavně se tu umírá jako první Marley, tam chce najít knockup Jakey, ale unstoppable a Denny celou dobu spoza zdi může čistit teamfight. Sajator tady resetuje své Spirit Rushy a resety sbírá i Jakey. Triple kill pro junglera Esuby, Sajator ještě pokračuje dál. A Esuba tady dává jasný signál svým soupeřům, trefený charm, no. Tady bychom se možná pouštili tak do nějakých hlubších rozborů. Welcome proti Sedovi, ale jako Welcome je na dvou itemech. A já když vím. Tam nějaký anti-heal, no já to vím. Co tady Sed, já vím, že to víš. Ale on to Sed jako zatím nějak nezvládá nakonec. A přesně tak, Dark Tigers jdou do teamfightu, který nejspíš nemůžou vyhrát. Welcome. Tady ještě půluje svoje spoluhráče, okay. Se skáče dopředu, Gordy, velký účko, ale tady chybí poškození, 15 tisíc goldů líte až moc, double kill pro Jakeyho. A Subáci si dojdou pro své druhé vítězství v lize. Ale přesně to Jakey udělal, Robt už byl připravený, krešnou to bylo prvé, že na to, že tady byl Jakey. Kvéčko na Minyona, na flashování dopředu, ale to tak na GT. Rozbíháme mid lane. Call him, chci zajistit další kill. Esuba najednou pokračuje v chaseu, tady zůstává Orno. Ten je pronásledován hookshotem, který nakonec Welcome flashnul. Sajator v zádech, který by měl být schopnej zabít i Korkio, který stojí sám mezi trojicí hráčů. Call na Barona Nashora. Vyloženě dávala nějakou kombat sílu do jedna věc. To nabíhá. Tak to pořád je hrozně moc damage, který Jenny dostává. Ten působ Banáš, který to tankuje Jakey, ten tankuje docela rozčasu přes ultimátku. To na Welcoma. Najtoval dva hráče a tady Welcome s Trone v problémech, ještě je tam next level. Neumírá. Jeden kill už vypadal. Sirpy je chaseován dále, tam je Ordo, který objímá s dalšími třeba spoluhráči jenom Welcoma samotného. Ten má hookshot, otáčí to i Sajator, ten má Emperor's Device, bokuje Jenny na flash. Ho najde svojí bambitkou. Sajator s minimum životu ještě čeká na nějaký play, zatímco Rob zazdí. Neměl range na to, aby tam hodil varílek. Šance je, když natahuje ten slingshot. Přemýšlí o tom, dipuje dopředu, zatím ještě čeká Baron, už je hodně low. Flash tady, trušot varák. Njoink, steal. Smajtuje a získává to pro Esubu. Baron a short power play tady padá. Esubáci to stavují zpátky, Sinners odchází. Úplně vpředu se na pozici a na outside. Přichází teleport a Esuba začíná dobývat midlane. Midlane inhibitor padne, co by dům.
potom žádná. Tady je Vasquez, který iniciuje jako první. Díky Flashway jen s ultimátkou, jeden kill by se bral Danny. To ale stačit nebude. Nakonec padá, taky Jejky má stále pasivku a nakonec Serator dělá velkou chybu a surfuje vpřed. Nemá flash, nemá Emperor's Divide a umírá. Jejky tady může jenom sledovat, jak Denny to zabalí s pár životama a pak skáče jin. To je Orno, který padá k zemi na Mystic Shot, Sirpy jediný zůstává a Esuva jde nakonec do finishe.